Konečně jsem si i já objednala kuchařku od Kačí včera a dneska dorazila. Úplně úžasná rychlost. Nemůžu se dočkat. Sice jsem nestihla tohle vyvařit, ale dost jsem toho zvládla. Řekněme třetinu té knížky. A už se nemůžu dočkat, až začnu vařit i s týhle. Na téhle kuchařce je strašně dobrý, že je taková jako jednoduchá při zemi, že to nejsou žádný ultra fancy suroviny, že se to dá použít na každodenní vaření a fakt jako mám ráda Kačí a její recepty jsou super. Samozřejmě, že se ráda koukám na úplně úžasné recepty, krásný, který si životě nikdy neudělám, ale tady ty si aspoň můžu udělat, což je na tom úplně bezva. Opět s láskou. To nechci ničit, ale budu muset. Jinak se nedostanu dovnitř. Už je to zničený. Tak a tam je i hezký, jak se tam mapuje jejich život. Tady ještě v podstatě single. Tady už čekají s Mimčo. Díky tomuhle přístroji příprava toho Pavlova dortu z krabice trvala opravdu reálně mých 5 minut času. Já ji tu už vyšlehanám šlehačka s nějakým tím malinovým čímsi dochucením. Ale koukněte, jak dopadl můj korpus, jako. V životě se mi nepovedly pusinky, takže tohle to je pro mě strašný výkon. A navíc mě to pozbudilo teďka k udělání jedné věci do snad adventního kalendáře. Nevím, jestli ho to stihnu, ale mám to v hlavě, mám to všechno naplánovaný. Vlastně já vám to můžu ukázat, protože než tenhle vlog vyjde, tak už vlastně bude dávno po Vánocích, kde se možná asi budou blížit příští Vánoce. Na tady to vlastně jenom dám teďka tu růžovou část a pak to ozdobím malinama a bude to prostě Pavlova. Wow. Tohle je můj momentální plán na adventní kalendář rok 2019, i když upřímně nevím, jestli ho letos dám. Budu se snažit teplo na listopadu a abych to dokázala, tak už na tom vlastně musím teďka dělat. Plánovací fázi mám vlastně ještě tak za sebou, jak tady vidíte. Ale co se týče toho realizačního procesu, tam to chvilku potrvá, obzvlášť letos nejsem schopná skoro vůbec streamovat. Takže všechno to bude na offline videa, uvidíme, jestli to zvládnu. Je tam toho víc těch videí samozřejmě než 24, já si vždycky dělám nějaký navíc, vždycky, když něco ještě napadne, jak to dopíšu, protože ne vždycky všechno dokážu zrealizovat, takhle to bylo po každém. Každopádně takhle dopadla Pavlova na můj první pokus, si myslím, že dost dobrý. Sice se trošku rozjel, ale je to sladký jak prase, malinový a za pár kaček. Zamává. Vždycky vypustí po jednom z těch dvou týmů. Aha. Uí. Tady je strašně zvláštní světlo. Každopádně dneska tady mám na návštěvě Hanku. Já jsem si teďka utřela trošku pusu. Dáme si tady burgery ze Salten. Ono to jako trošku vypadá blbě, jo, protože to přijelo, ale... A kdyby to přišlo, nevypadalo by to takhle. Přesně tak, ale dostalo to docela zabrat při cestě. Ale zastal ten Pepanově tam na košíku, teda na košíku, co to kecám, nadáme jídlo. Aha. Takže si dáme tady baštu a pak budeme točit, něco chceš říct? Je to dobrý. Je to dobrý? Máš taky dobrý? Hanka má nějakou sírovou halloumi verzi a já mám kuře, nevidím teďka, jestli to točím. Kuře, nevím, co to je. Já mám kuře, které... Kuře, nevím, jestli je tam, jestli je vidět, že to je kuře. Někde pod tím by mělo být kuře. Hele, ale halušková vomáčka, jestli to je fakt jako halušková ta? Mhm. Tak to jde? Jde to. Na hranolech. To je zajímavé. Hlavně mi potom dneska jdeme točit. Taky se našla perfektní místo na ležení na člověku, co má alergii, že? Jo. Já myslím, že tam ještě pustíš ty nový Power Rangery. Je to, to, co tady děláme. Je to, co tady děláme, pustíme si nový Power Rangery a... Ne, já jsem nastavila přece, že chci jiný budík. Prostě změní budík, abys přestala točit kraviny a začali jsme točit to, co máme. Já jsem se tam chtěla slyšet nový můj budík nastavený a to je špatný zvuk. Hance jsme tady sundali, ani nevím, jestli jsem měla natočenou chuděru, holku. My jsme tu holčičku, která uvolnila místo, protože Ježi, Hanka si, se pustí do těch. A normálně si jako... Já jako dělám do minuty hnulé. Do minuty. Do minuty. Každopádně Hanka dostala zadání. Víno? Já jsem neřekla víno, ty jsi řekla víno. Jo, víno. Ty co ze mě děláš, já nepiju. Víno? Saša řekla, jsi řekla záchod. Záchod. Záchod a Hanka řekla do prdele, takže... Mě řekli. Řekni slovo. Za 3, 2, 1 a já, no do prdele.
No, takže má počkej, zadání. Ale trošku podváděla, ale neřekla slovo. Řekla dvě slova. Tři. No, do. A? Tři. Nevadí. Tak můžu... Lišku za mě. Můžeš... Liška by byla kiu. To není do tří, to není volno. Dobře, prostě. Ale tak řekla no do prdele. Tak tam bude prdele, no. No tak tam bude prdele. Ale no. Hele, vlastně nikdo ti nebrání, aby se nakreslila i Lišku, která bude na záchodě s prdelí venku nebo něco takového, že jo? Finišuje skoro, ty poslední úpravy. Takhle spousta toaleťáků na zdi. Jsem ráda, že to mohla. Napište mi a dostanu váš toaleťák i na vaši zeď. Tak to použijte. Jo, tak cute. Saša je zebra. Vem se Liška. Že do toho záchodu jako zvracela to víno, to necháme pro sebe. Všechny úkoly jsou splněny. Je tam zebra, je tam Liška, je tam prdele a je tam víno, je tam záchod. Kdyby nestačila prdel ty Lišky. Přesně tak. Aby tam byl i podpis. Já jsem nějaká vyřízená, hráli jsme dvě hry na adherní kalendář, tak doufám, že vyjde. Že by bylo teďka trapný, kdyby ve vlogu za rok vyšlo najevo. že jsem to před rokem nedala, ten adherní kalendář, protože momentálně si ještě nejsem jistá, že ho zvládnu. To zvládneš. No já nevím, jako je polovina, už je za polovina, už je poslední třetina listopadu. A já mám předpřipravený, nebo předpřipravený, načatý tři videa. No to je to, hele, poslední třetina listopadu, tři videa připravený, už ty trojky jsou magický. A zítra je 23. Zítra bych mohla natočit tři videa třeba. Jo, abych to stihla. Ale tak jako ono, když už si k tomu člověk sedne, tak to netrvá tak dlouho prostě. Ale horší je to se k tomu dokopat a ta příprava kolem toho a potom to sestříhat teda. To je ta nejdelší věc, co mi bude trvat a možná, kdybych se včera neopila na pracovní akci a nezvracela a neprobudila se dneska až někdy kolem 11:30 a nebylo mi celý den šoufl, tak to bylo lepší. Hele, a když o tom takhle mluvíš, tak máš nějaký záběry z té akce třeba? Vůbec. Natočila jsem trošičku, jak tam jezdili motokárky, ale to bylo tak všechno. Ale musím říct, že čím více měla vína, tím rychleji jsem jezdila. Fakt? To první kolo jsem jezdila, prostě to všechno takový strašně opatrný, je to druhý. Vzum, asi kam zatáčky, už jako, možná proto by se nemělo pít, když se řídí, že jo, protože jsem úplně ztratila veškerý put ze bezákovy. Bože. Ale bylo to dobrý. Nic, tak jo, díky Hanko za spolupráci. Nic, my se jdeme už. Hanka tady spát nebude, ale... Ty jsi mě jako v plánu a říkala jsi to do vlogu, jako jo. Neříkala, ale... Co jako se tady domlouváte beze mě? Jako? Já jsem to neříkala, já jsem si to myslela, že tady budu spát. Ona se tak těšila, že tady budu spát. Ona mi položila větu, budeš tady spát nebo? nebo něco jiného? to je jako, jestli tady budu spát nebo tady budu a bude něco jiného opět. Ne, co? Jako třeba, no, nebude tady spát, no. To třeba budeš spát, bude na tobě spát moje kočka prostě. Asi, že retišení kapely. Konečně jsme navštívili poču před krm kimči palačinky. Yeah. Je to tady moc hezké. Už nám konečně donesli typický korejský smažený sladko pikantní křídílka. Koukám, že tomu jsou nějaké bramborky. A tohle je kimchi bacon cheese pap. Ale je to všechno zahrabaný pod velkou hromadou, zdá se, že řasy. Že jsem na to zvědala. Vypadá to uchvatně, vypadá to náramně uchvatně, úžasně. Měli zajímavou vychytávku. Barevný pivo. Tady je takhle svítí. Z podložky. Co je ty můj baby Yoda?
burrito malý. Čau. Co tam děláš? Co tam děláš? Ty jsi prdelka. Ty jsi prdelka. Takhle se připravil na adherní kalendář. A ano, Jukina viděla kameru, respektive foťák, už jde pozovat držka. Nevím, jestli tohle to zvládnu. Budu se moc snažit, přísahám. Ale víte, jak to se mnou teďka je v poslední době. Tohle to všechno bych tak nějak ráda zvládla. Unboxnout, ukázat, nějaký let's play, ukázky, samozřejmě něco mám digitálně, takže smůla. Nějaký zase recept, aby tam byl. Prostě tohle všechno mám co dělat. Já jsem si úplně jistá, že to dám. Co, jakým, že to zvládnu? Že to zvládnu? Nejpadáš moc přesvědčení. Čte na mou novou deku, která je momentálně slouží jako povlečení na ten gauč. Ale je to Kingdom Hearts, vidíte to tam? Ono to je teďka zavalený všem možným, ale tady je to vidět, jo? To je cute, co? A hodně se mi se sem hodí, tak jako černožlutá, to je strašně hezký, že jo, Kisko? No, nemáš ten pocit? Ty se mnou dneska nějak vůbec nesouhlasíš, holka. Co s tebou? Vyměníme tě. A teď se jdu nachystat, aby jsem natočila pár videí, minimálně úvodní. A ještě jedno potřebuji tak jako úvod k jednomu dalšímu videu. Ale ty oho. Na to, že je čtvrtek a v neděli začíná prosinec, je to se mnou zlý. Nedávám to. Právě jsem dotočila první video k adhernímu kalendáři. Uvidíme, jak to dopadne. Snad dobře, padá mi čelenka. Nevím, proč jsou to všechno dětské velikosti. Já si nemyslím, že bych měla nějak extra velkou hlavu. Ale ty čelenky mi prostě furt padají. Asi budou opravdu pro děti. Ale nic, no. Já ještě potřebuji natočit pár jakoby videí, aspoň do zásoby. A využiju toho, že už jsem se tady jako namalovala, tak a že tady sedím na gauči. Tak jdu pokračovat dál. No a takhle nějak vypadá můj pokoj po natočení pár videí do adherního kalendáře. Fakt asi jenom jako úvodní, plus nějaký intro, dva rychlo unboxingy, které nejsou dodělaný a takhle to vypadá. A vzhledem tomu, že teďka jdu ven, tak to tady takhle zůstane, hohoho, nevadí, můžu si dělat ve svým pokoji bordel, jaký chci. První recept z druhého dílu My Cooking Diary. A musím říct, jakože trošku se to podobá. Ten tempeh nám tam nějak zapadl. Ale to nevadí. A trošku tady je teda Mandalorian, ale... Mandan, 99 to go.